Ahoj, ahoj, hlásí se vám Kevin Wolfric Scherer s prvním dílem vašeho knižního pořadu. Válka je velká svině už ve třech rozměrech. O tom, jaká je válka v sedmé dimenzi, se radši zmiňovat nebudu. Nicméně kniha, která vypráví o sedmirozměrné válce, je výborná. Pavel Fritz na skoro 600 stránkách podrobně rozepsal drsný válečný konflikt mezi dvěmi trošku archetypními frakcemi. Děj je sice dost obsáhlý a roztažen na dost velký počet stran, panu Fritzovi se ale podařilo mě upoutat, takže se žádné přeskakování nekonalo. Kniha se sice od začátku nese v dost mírném tempu, ale když už se konečně objeví nějaká akční pasáž, je zpravidla velmi dobře napsaná. Stíhací souboje v sedmirozměrném prostoru byly popsány ku podivu hodně srozumitelně a jasně. Celkově na mě kniha působila dost dobrým dojmem. Autorovi se podařilo navodit lehce tajemnou, chladnou a nevypočitatelnou atmosféru dravého válečného konfliktu. Nicméně, kniha občas vyvolává pocit toho, že místo military sci-fi čte nějakou učebnici kvantové fyziky. V tomto bodě jsem se musel držet, abych to nepřeskočil. Za mě 8 z 10. Dnes jsem se přinutil k tomu, co odkládám už několik měsíců. Probrat své deníky a poslepovat z toho množství neuspořádaných poznámek alespoň trochu souvislý příběh. Nevím, jestli ho budu někomu vypravovat, protože moje šance dočkat se konce této války nejsou nějak závratné. Ale když nezačnu teď, nezačnu už nikdy. Jmenuji se John Carter a jsem pilotem 307. letky 18. stíhací perutě federálního palubního letectva, toho času domovem na mateřské lodi Orion v sestavě 5. galaktické flotily admirála McKinneyho. Deníky se vedu od chvíle, kdy jsem narukoval, ale začít bych chtěl trochu dříve. Zpočátku jsem si myslel, že se kniha trochu rozběhne, ale jak jsem se dostal za druhou kapitolu, nemělo smysl se nic nalhávat. Pohodlně jsem se usadil, uvolnil se a nechal se strhnout klidným tempem knihy, na které jsem si ale musel zvykat. Jsem zvyklý na trošku svižnější knihy. Přesto si ale myslím, že kdyby podobný příběh psal, dejme tomu Kulhánek, asi by to ztratil kus atmosféry a nenapodobitelné kouzlo, které kniha bezesporu má. V jednoduchosti je síla, tím se asi řídil autor, když knihu psal. Styl psaní je dost jednoduchý a srozumitelný. Kniha opravdu působí dojmem, že se jedná o deník nějakého vojáka. Škoda jen, že se dle stejného hesla neřídil, když popisoval fyzikální detaily. To bylo také srozumitelné, s menší pomocí tetky Wikipedie, ale no, mohlo to být napsané ohleduplněji. Za to technické popisy a popisy emocí a postav byly skoro dokonalé. Sice si nedokážu představit, jak je možné postavit v naší dimenzi stíhačku, která je napůl v naší a v napůl sedmé dimenzi, ale to je detail. Co mi docela vyhovovalo bylo, že hlavní hrdina knihy je pouze obyčejný člověk, kteréhož schopnosti končí u toho, že dokáže přežít déle než jeho spolubojovníci. Nápad s tím, že pro pilotování stíhačky je potřeba symbioza člověka a stroje, se mi líbí. Je to originální a šlape to. Když už jsme u té symbiozy a implantátů, druhá frakce, Tormani, své piloty upravují geneticky, zatímco federace používá implantáty. Tohle je zásadní rozdíl mezi oběma stranami. Jinak jsou to dvě obyčejná lidská společenství, která vedou vyčerpávající zákopovou válku o moc. Klasika. Zima byla na knížky poměrně úrodná, takže teď se mrkneme na to nejlepší, co nám přinesla. Ganymedes. Na dně jezera Pontchartrain spočívá děs budící ponorka Ganymedes. Válečný stroj, který by dokázal ukončit válku, kdyby se našel někdo, kdo by ji dokázal ovládat. Kdyby v jeho útrobách nenašel smrt každý, kdo do něj kdy vstoupil. New Orleans není zrovna místem, které by Endon Clay toužil znova navštívit, ale poté, co dostane telegram s pracovní nabídkou, naskytne se mu možnost spojit dva výnosné obchody. Tomu nelze odolat. Vydává se tedy na cestu, aniž by měl tušení, do čeho se pouští. Magnolie a démon. Nekromantka či telepatka? Od všeho něco, plus sex appeal a vražený instinkt kobry královské. To je Magnolie. Díky svým psychickým schopnostem a jazyku ostrému jako břitva se zatím dostal z každé šlamastiky. Nyní však narazila na tvrdší protivníky, než je ona.
na zombie. Vítejte ve světě, kde magie je běžnou součástí života. Vaše myšlenky jsou zboží jako každé jiné a smrt není zdaleka to nejhorší, co vás může potkat. Nepřítel mého nepřítele. Dluhy se musí platit. To ví i bývalá policistka Joanne, která má závazek vůči samotnému králi drogového podsvětí. Ten se nyní hlásí o splacení dluhu a jako pojistku unese Joanninu malou dceru Amy. Zvládne Joan zabít Roberta Bevetu, jednoho z vůdců italské mafie, a dostat svou dceru zpět? Co když existuje ještě jiný způsob, jak Amy zachránit? Umrlčí tanec. Pradávná kletba obchází ulicemi, stírá hranice mezi minulostí, přivolává mrtvé a zapomenuté. Podláždění zní dup od vojáků s mušketami a chřestot kostí. Ve stokách bublá hněv. Vlčí znamení opouští hrob. Krvelačný inkvizitor procitá ze staletého spánku. Kdo bude čelit smrti, když z někdejších ochránců města zbyla jen hrstka? Hraje se v nočních klubech i středověkých hostincích, v továrních halách i v gotických sklepeních, v městských parcích i hřbitovech, za hradbami i na bitevních polích. Uzavírají se nová spojenectví, porušují dohody, předčasně rozděluje kořist. Komu bude patřit město, až uplyne 12 vymezených hodin? Lidské životy jsou pouhé číslo ve hře. A přece bude každý člověk jako vždy tou nejdůležitější figurou v tisíce let staré partii. Hraje se o vše. Času je málo. Pravidla posvátná, ale kdo chce zvítězit, nezastaví se před ničím. Nenávist až za hrob. Cat společně se svým upírským milencem Bonesem dál pomáhají zvláštnímu oddělení národní bezpečnosti v lovu nebezpečných nemrtvých bytostí. Situace komplikuje to, že Cat, napůl člověk a napůl upír, začíná být jako zrzavá smrtka až příliš proslulá a navíc s ní má stále ještě nevyřízené účty její biologický otec, sadistický upír Max. K tomu všemu dostane Bones nečekanou nabídku, která se jen tak neodmítá. Jeho velmistr, starý egyptský upír Mecheres, mu předá část své moci a navždy tak propojí jejich klany. Za všechno se ale musí platit. A rovněž tato na první pohled skvělá šance v sobě skrývá nebezpečí, které může znamenat nejen odloučení, ale i smrt. A je tu soutěž. Bude se soutěžit o trilogii Hunger Games a skvělý náhrdelník a odznak s logem série. První místo vyhraje celou trilogii a náhrdelník, druhé místo první dva díly série a odznak a třetí místo dostane první díl. Soutěžní otázky jsou tři a jsou opravdu jednoduché. Náhrdelník a odznak do soutěže věnoval Fantasy obchod. Děkuji. Připomínat, že knihy do soutěže věnoval Fragment by bylo nošením soch do Aten. Nicméně také děkuji. Tahle fantazie je ostrá jako dobře nabroušená čepel nájemného vraha. Jedna trilogie napsaná v rozmezi 3 let a okamžitý úspěch u fanoušků nadupaných fantazi příběhů, kteří již dlouho čekali na hrdinu, jenže provede městem plným nabroušených mečů a smrtící magie. Kaim je nájemný vrah, bezskrupulózní zabiják, který ctí jediné. Zakázku, na kterou kývne, dokončí. A tím jeho vztahy s objednávatelem končí. Takže se klidně může stát, že se jednou bude dotyčný opírat ohryskem o hrot jeho smrtících nožů. Ale občas v životě nastanou chvíle, kdy je potřeba přehodnotit priority. Například ve chvíli, kdy vám o život usiluje někdo neskonale silnější a mocnější než jste vy sami a vaše přežití závisí na lidech a bytostech, na které byste se nikdy nechtěli spoléhat. Pokud máte rádi tvorbu Miroslava Žambocha, Joeyho Amberclubyho či Brenta Weekse, nastal čas se seznámit i s Johnem Sprankem a jeho Kaimem. Drsná řeš, nelítostné intriky, temná magie a legenda o stínu. To budou vaši průvodci na cestě za poznáním pravdy, na níž se spolu s nájemným vrahem vydáte. Doba pokročila, temnota se prohlubuje a zlo sílí. Jediný, kdo ho může zastavit, je muž, který žije ve stínech a umí jim naslouchat. Přesně takhle zní oficiální zpráva z nakladatelství Phantom Print, které knihu připravuje. Nutno dodat, že přestože se jedná o autorův debut, byla kniha ve světě přijata velmi dobře. Na Goodreads má hodnocení 3,5 z 5 hvězdiček, britský server Fantasy Book Reviewer knize dal 7,5 z 10 a komentář intriky v synu stínu docela málo. Ale jinak je to zatraceně dobré čtení. A vůbec všechny zahraniční servery se shodují na tom, že kniha je hodně slušný nadprůměr s epickými momenty, spádem a výbornou gradací děje.
Na překlad se vrhne zkušená překladatelka Kateřina Niklová, která má za sebou takové knižní pecky, jako je kompletní série Alpha a Omega od Patricie Briggs, také všechny doposud vyšlé Assassin's Creedy a dokonce i série Drow Fotkaz od skvělého Roberta Anthony Salvatoreho. Je rozhodně se na co těšit. Pan George R. R. Martin nám svou Hrou o trůny nedal spát. Některým doslova. Před časem se objevil druhý díl ságy Písně ledu a ohně a mrazivé, probdělé a v případě prvního dílu i Probrečené noci jsou zpět. Napříč recenzními weby sbírá nejvyšší stupně ocenění a někteří panu Martinovi dokonce přezdívají Tolkien druhý a já s nimi musím souhlasit. Střed králu je neobyčejně drsná, krvavá a tvrdá fantasy kniha se silným příběhem, plná intrikaření a smrti. Kniha, která vás slapí do spáru a nepustí, dokud z vás nevymačká duši. Střed králu patří mezi několik málo knih, které ode mě dostanou krásnou desítku. Mě samotnému kniha naprosto učarovala. Oproti Hře o trůny žádné změny, což je jedině dobře. Stejně jako u prvního dílu se mi líbí, že kniha není dělena na klasické kapitoly, ale spíše na epizody, přičemž každá se po nějaký čas věnuje dané postavě. V praxi to vypadá tak, že 10 stránek čtete o skutcích Johna Sněha, příštích 15 stránek zase o princezně Daenerys a tak různě. Styl psaní byl skvělý, pan Martin mě ani neutápil v přílišných popisech, ale přitom příslovci a přídavnými jmény nešetřil. A příslovce, jak my pisálkové jistě víme, jsou cesta do pekel. Sice byl občas zmatek ve stylistických záležitostech, ale to asi pokazili čeští redaktoři. Třeba rozhovory se musel odpočítávat, abych došel k tomu, kdo právě promluvil. Za to překlad česká strana udělala velmi dobře. Líbilo se mi, že nenechala anglická jména ladem a skoro všechny je přeložila. Nemusíme se tady bát nějakých anglicismů typu Blackwater, Highgarden nebo třeba Hightower. Oceňuji, že když to jen šlo, překladatelka přeložila jednoslovný název jako jedno slovo, třeba Blackwater, Černovoda. Kdybych šel víc do detailů a chtěl si rýpnout, asi bych se zamyslel nad překladem Winterfell, Zimohrad. Překlad byl naprosto špičkový a pomohl umocnit celkový pocit z knihy. Když se nad Hrou o trůny a Střetem králů zamyslím, v podstatě to není nic nového. Stačí se podívat do jakékoliv učebnice historie. Tam najdete takových her o trůny bez počet. Trošku mě zaskočilo to, jak strašně si první díl série podobný třeba z Válkou růží, která probíhala před bezmála 600 lety v Anglii. V té válce proti sobě stály Lancasterové a Yorkové a hlavní rody z Her o trůny se jmenují Lannisterové a Starkové. Také některé události v Hrách o trůny jsou dost podobné tomu, co se dělo ve středověké Anglii. Sice mě to zaskočilo, ale myslím si, že kdyby si pan Martin vymyslel něco kompletně svého, asi by to nebylo tak věruhodné. Přeci jen, co může být ve středověké fantazii věruhodnějšího než to, co se ve středověku doopravdy stalo? We need to sneak in and scatter them to the winds before they can march on the wall. Lord Stark is gone. And how do you feel about that? V knižním pořadu se nechci věnovat jen komerčně vydávaným titulům, ale rád bych se zaměřil i na samizdaty a e-booky. Proto pokud znáte někoho, kdo napsal svůj vlastní e-book nebo knihu, či jste dokonce sami autory, kontaktujte mě na této adrese a já se pokusím na knihu napsat recenzi. Kniha se také objeví i v knižním pořadu, takže pokud hledáte čtenáře své knihy, troufám si říct, že tohle je krok správným směrem. Já se s vámi loučím a v příštím díle se mrkneme na nejnovější příspěvek do české fantastiky, Michálu Burdovou a jejího syna Pekel. Dále se přesvědčíme o tom, že mrtví muži netančí a pokud mi pošlete e-mail s tipem na nějakou nezávislou knihu, tak se mrknem i na nekomerční tvorbu. Díky moc za pozornost a přeji pěkný den.